Ale něco mě napadlo. Why the woman you are having affairs with them are always older than you? Proč jsou ty ženy, se kterými máte zálety, vždycky starší než vy? So I put him a question. A tak jsem se ho zeptal. What was your relationship with your mother? Jaký jste měl vztah se svojí matkou? And then he began to cry. A on se rozplakal. I never had a relationship with my mom. Nikdy jsem neměl žádný vztah se svojí matkou. My mom always put me aside. Moje matka mě vždycky dávala stranou. She told me that he doesn't remember when her mom hugged him the last time. A řekl mi, že si nespomíná, kdyby ho někdy matka objala. So we found the root of his problem. A tak jsme mohli najít kořen jeho problému. The root of the problem was not sexuality. Kořen jeho problému nebyla sexualita. But the root of the problem was that this man was still in search of motherly love. Ale problémem tohoto muže bylo, že neustále ještě hledal mateřskou lásku. So that love that he was lacking from his mom, he was trying to find it somewhere else. Lásku mateřskou, kterou postrádal od své matky, se snažil najít někde jinde. And that was the reason why he was dating older women. Proto se scházel se staršími ženami. Because there was still an emptiness in him. Protože se v něm stále nacházela prázdnota. There was still the crying boy craving for mother's love. V něm se stále nacházel tento malý chlapec, který toužil po mateřské lásce. Sure, I cannot approve what he was doing. Samozřejmě nemohl jsem souhlasit s tím, co dělal. He was trying to solve a problem. Not in the right way. Snažil se vyřešit problém, ale nesprávným způsobem. But now we found the root of the problem. Ale teď jsme našli kořen jeho problému. And once we find the root of the problem, we can now deal with the problem. A když jsme našli kořen tohoto problému, mohli jsme s tím něco udělat. You see, at times you have your electricity. Někdy se stane, že nám vypadne elektřina. And you call an electrician. A zavoláte elektrikáře. And the electrician begins to test one thing after the other. A obvyklou věc, kterou on udělá, je, že začne testovat určité jednu věc po druhé. At last he finds the root of that electricity going off. Až nakonec najde příčinu výpadku elektřiny. And he is happy that he found the cause of it. A je rád, že mohl najít příčinu. Still he didn't fix it. Ale stále ještě ta elektřina tu nebo ten výpadek nespravil. Still electricity is off. Stále elektřina není v pořádku. But now he knows how to go about it. Ale už ví, co má dělat. Because he found the reason behind it. Protože našel důvod tohoto výpadku. So it's very important that I try to find the root of my sin. Je velmi důležité najít kořen svého hříchu. Because every sin that we commit is only the tip of an iceberg. Protože každý hřích, který uděláme, je jenom vrchol ledovce. Now you know an iceberg is a mountain of ice floating on the water. Víte, že ledovec je jako ledová hora, která plave na moři. But what you see on the water
Also, if it could be kilometers, it's only 1/8 of what is beneath the water. Ale to, co vidíme na povrchu, i kdyby to byla obrovská masa, je jenom 1/8 toho, co se skrývá pod hladinou. And if I ignore the 7/8 that are beneath the water, I am crushed. A pokud budu ignorovat těch 7/8, které se skrývají pod vodou, mohu být rozdrcen. We have the still the scene of the Titanic. Vidíme, co se stalo s Titanikem. The Titanic avoided the surface, the tip of the iceberg, but not the real iceberg that is beneath the water. Titanic se vyhnul ledovci, který byl viděn na moři, ale nevyhnul se té ledové mase, která se skrývala pod povrchem. And my sin is only the tip of this iceberg. A můj hřích je jenom vrcholek tohoto ledovce. So why am I so jealous? Proto se musím ptát, proč jsem tak žárlivý? Why there is this big ambition in me? Proč se ve mně nachází tato velká ctižádostivost? Why I am always searching for love? Proč neustále vyhledávám lásku? Why I am aggressive? Proč jsem agresivní? Why this continuous masturbation? Proč je tato neustálá masturbace? Why this crave for pornography? Proč tato velká touha po pornografii? Why all these fears in me? Proč mám tolik strachu? Why all this rebellion in me? Proč je ve mně tolik vzdoru? There is always a reason behind it. Zatím se vždycky skrývá nějaký důvod. And this reason many times you have to go in your childhood so that you can find it and so that you can fix it up. Častokrát se tento důvod skrývá v našem dětství, který musíme najít a potom ho napravit. At times you cannot do it by yourself. Někdy to nejsme schopni vykonat sami. At times you can do it with a psychologist. Někdy potřebujeme psychologa with a good counselor. Nebo dobrého poradce. At times Jesus himself enlightens you about it. Někdy tě samotný Ježíš osvítí. At times it takes time, long time to come to determine really what is the cause of it. Někdy to veme hodně času, abychom opravdu rozlišili pravý kořen, pravou příčinu. But once you find it, you have, we can say, your problem more than half solved. Ale v okamžiku, kdy najdeš ten kořen, mohu říci, že už polovina tvého problému je vyřešená. Speaking about the spiritual healing, we mean also another thing. Když hovoříme o duchovním uzdravení, dotýkáme se ještě další věcí. We mean also the healing of my dependency. Znamená to též uzdravování mé závislosti. A dependency, it means something I am dependent on. Závislost znamená, že na něčem závisím. Something that I cannot live without it. Závisím na něčem, bez čeho nemohu žít. Now normally we all have some dependency in our life. Obyčejně každý z nás má ve svém životě nějakou závislost. We speak today about 4-5 main dependencies. Dnes hovoříme o 4-5 hlavních závislostech. Dependency on drugs. Závislost na drogách. Dependency on alcohol. Na alkoholu. Dependency on gambling. Závislost na hazardních hrách. Dependency on pornography. Závislost na pornografii. And dependency on
computer and internet. A závislost na počítačích a internetu. Perhaps these are the five more common and more serious dependencies. Toto jsou nejhlavnější a nejrozšířenější závislosti. And in the majority of cases, one cannot make it by himself to get rid of a dependency. A ve většině případů člověk sám se nedostane z těchto závislostí. Many times we need help, a professional help, so that I could make it. Častokrát potřebujeme odbornou pomoc, abychom se z této závislosti dostali. Today we are also seeing the seriousness of dependency on computer and internet. Dnes vidíme závažné důsledky závislosti na počítači a internetu. It is a very serious dependency and many times we need therapeutic courses so that we could get rid of this dependency. Je to hluboká závislost a často potřebujeme léčebné kurzy, abychom se z této závislosti vymanili. But then there are other dependencies that seem less serious, but the consequences are just the same. Pak jsou ale další závislosti, které se zdají méně vážné, ale důsledky jsou stejné. One of the dependencies is the body cult. Další závislost je uctívání těla. Kult těla. It is when you are obsessed with the way you dress, with the way you appear in society in front of others. Je to taková posedlost, jak se člověk oblíká a chce vypadat před druhými ve společnosti. So it is a dependency that makes you spend a lot of money and a lot of time. Pro tuto závislost musíš strávit hodně času a taky hodně peněz. Now, these are, when we say a dependency, it is not the thing in itself that could be wrong, but it is the time you spend on it that could be excessive and you put it in a priority that is not his or its priority. Když hovoříme o závislosti, nemusí se jednat o to, že by ta věc sama o sobě byla špatná, ale problém je nastává tehdy, když této věci věnujeme více času, než je nutné, a tuto věc této věci dáváme větší důležitost. Alcohol is not wrong in itself. Alkohol není špatný sám o sobě. Jesus used it for the Eucharist. Ježíš ho použil pro Eucharistii. But the excessive of alcohol, the dependency on alcohol, it becomes a tragedy. Ale nadměrnost alkoholu a závislost na něm se stává tragédií. Computer, internet are not in themselves something wrong. Počítač nebo internet není sám o sobě špatný. But spending more time than you must spend and so stealing it from other priorities, then it becomes a tragedy. Ale když mu věnuji nadměrné množství času a tak kradu tento čas jiným věcem, pak se stává závislostí. Drugs are not wrong in themselves. Drogy ve smyslu léčebných prostředků nejsou sami špatné o sobě. All the medicines that we take are drugs. Protože vlastně veškeré léky jsou ve své podstatě drogami. But when you take a drug not for your own healing, but you take a drug for your own satisfaction,
then it becomes something wrong. Ale pokud používáš drogy ne pro své uzdravení, ale pro své uspokojení, pak se stávají špatnými. Now other dependencies could be, for example, a dependency on shopping. Další závislost může být například závislost na nakupování. Shopping is not wrong. Nakupování samo o sobě není špatné. But if you begin to buy things you don't need. Ale pokud začínáš kupovat věci, které nepotřebuješ. Thinking in that way that you are doing a you are purchasing something at a low price, but you don't need it. Když si třeba skupuješ věci, které jsou ve výprodeji, ale v podstatě je nepotřebuješ. The cleaning of the house can become an obsession. Nebo například čištění, uklízení domu se může stát posedlostí. If you spend more time, then you have to spend time, energy, tension, then it becomes an obsession and it becomes a dependency. Když například tomu věnuješ hodně času, energie, pozornosti, pak se to může stát posedlostí, závislostí. As I was saying, the cult of the body can become another dependency. Jak už jsem řekl, i kult těla se může stát závislostí. Work can become an obsession. Práce se může stát posedlostí. And in fact, we have many persons who are workaholic. Ve skutečnosti máme mnoho lidí, kteří jsou workaholiky. And because of work, I ignore my family, I ignore my children, I ignore resting, I ignore everything. A kvůli své práci se nevěnují dětem, rodině, manželce, odpočinku. You can have a hobby that is something so good, but it can become a dependency. That hobby can become a dependency. Můžeš mít například nějakého koníčka, který je dobrý, ale tento koníček se může stát závislostí. Some can have a dependency on sport. Někteří mohou záviset na sportu. A dependency on politics. Nebo na politice. A dependency on hunting. Nebo na lovení. And so on. A tak dále. So it's a question of equilibrium. Je to v podstatě otázka určité rovnováhy. Of keeping balance in our life. Abychom zachovávali rovnováhu ve svém životě. And it is not simple. A není to jednoduché. It's very, very difficult to keep balance in your life. Zachovávat vyrovnanost v životě je velmi náročné. And we must be very careful precisely to keep this balance because all our emotional and psychological health depend on it. Musíme být velmi opatrní zachovávat tuto rovnováhu, protože veškeré naše emocionální a duševní zdraví závisí na této rovnováze. In Rome, precisely in a monastery, it's called Monasterio delle Frate, there is a little sanctuary that is called Mary, Queen of our equilibrium, of our balance. V jednom klášteře v Římě je kaplička, která je zasvěcena Paní Marii, naší rovnováze. I say every day the prayer of Our Lady of the Equilibrium. Já se každý den modlím k této Paní Marii, která má rovnováhu. Because we can't look at Mary as really the mother, the model of our balance, of our psychological equilibrium. Protože se můžeme dívat na Panu Marii jako na model naší vnitřní
emocionální rovnováhy. And this is also here spiritual healing. I zde se jedná o duchovní uzdravení. Now, the one that tries to imbalance us is the evil one, is the devil. Ďábel je ten, který nás chce vyhodit nebo dostat z naší rovnováhy. And so now from the spiritual healing we pass to the second dimension, and this is the healing from the attacks of the evil one. Proto teď přejdeme z té dimenze duchovního uzdravování do oblasti ochrany před útoky zlého ducha. Precisely because it is the evil one who tries to imbalance me, who tries to trap me and to lead me to sin. Protože ďábel se snaží narušit moji rovnováhu, dostat mě do pasti a k tomu, abych hřešil. Now, I am going to say something also, if not lengthy, briefly, about the devil in our lives and how the devil tries to distract me from Jesus, my only healer in my life. Krátce bych rád pohovořil o ďáblovi v našem životě a jak se snaží mě odloudit od Ježíše, který je jediným spasitelem mého života. First of all, can you really speak more or again or still about the devil in this 21st century of our period, in our period? Máme ještě nějaký důvod k tomu, abychom i ve 20. prvním století hovořili o ďáblovi? How must I look at the devil? Jak se mám dívat na ďábla? Does the devil really exist, or it is some imagination of medieval times? Existuje opravdu ďábel, nebo je to jenom představa středověku? And here we find five categories of people, the way they look at the devil. Můžeme najít pět druhů lidí, kteří se různým způsobem dívají na ďábla. The first category, just say the devil doesn't exist. První kategorie lidí říká, že ďábel neexistuje. Opening the Bible, we can find, especially in the New Testament, so many, many texts about the devil. Když otevřeme Bibli a zvláště Nový zákon, můžeme najít spoustu textů, které hovoří o ďáblovi. We find Jesus exorcising people from evil spirits. Vidíme Ježíše, jak exorcizuje lidi od zlých duchů. Now some theologians say that Jesus didn't want to affirm the existence of the devil. Někteří teologové ale tvrdí, že Ježíš nechtěl potvrdit existenci ďáblu. But he just wanted to adapt himself with the mentality of his time. Ale že se chtěl jenom přizpůsobit mentalitě své doby. But this is nonsense. Ale toto je nesmysl. Why? Because Jesus couldn't lead us to a mistake, to a false idea. Protože Ježíš nás nechtěl
dostat, nebo nechtěl, abychom se dostali do chyby, nebo měli špatnou představu. In fact, when Jews were in some false mentality, he was very clear telling them that what they were believing is not true. A ve skutečnosti, když Židé měli špatnou představu nebo špatnou víru, Ježíš jim jasně řekl, že se mýlí. You remember when the Jews came to Jesus to ask him whether divorce was right or not. Možná si vzpomínáte na situaci, když Židé přišli za Ježíšem a ptali se ho, jestli je rozvod správný nebo není. Now, at the time of Jesus, all Jews or theological schools were holding that divorce was right. V Ježíšově době všichni Židé a všechny teologické židovské školy tvrdili, že rozvod je správný. Only that there were two schools of theology. Byly zde dvě teologické školy. One school of theology that was led by Rabbi Shammai. Jedna teologická škola, kterou vedl rabí Shammai, was saying that a man could divorce his wife only if there is some adultery. Tak učil, že muž se může rozvést se svojí ženou jenom v tom případě, pokud je zde nějaké cizoložství. Well, the other school that was led by Rabbi Hillel. A pak zde byla další teologická škola, kterou vedl rabaj Hillel. Was a more liberal school. Tato škola byla více liberální. And they were teaching, they were holding that a man could send his wife away also if his wife has to burn the food. Která učila, že manžel mohl propustit svoji manželku i v tom případě, když například připálila jídlo. Now these two schools, these two currents, they went both in front of Jesus. A teď si představme, že tyto vlastně zástupci těchto dvou škol jsou před Ježíšem. And they were asking Jesus, who is right, Shammai or Hillel? A oni se ptali Ježíše, kdo má pravdu, Shammai nebo Hillel? What do you think about it? Co si o tom myslíš? And Jesus was clear. A Ježíš řekl velmi jasně. Neither one nor the other. Ani jeden, ani druhý. Because what God united, man cannot put asunder. Protože to, co Bůh spojil, člověk nerozlučuje. But why Moses permitted it? Ale proč to Mojžíš dopustil? Because it was because of the stubbornness of your head. Bylo to proto, že máte tvrdohlavé srdce. Že jste tvrdohlavý, ale nebylo to od počátku. That means that God didn't create marriage in that way. To znamená, že Bůh nezamýšlel manželství tímto způsobem, jak se na něho díváte. So as you can see, Jesus, because they were in a mistake, he corrected it. Vidíme, že Ježíš napravuje jejich chybu. He didn't leave people in the mistake. On nevedl lidi do nějakého omylu a nenechával je v tom omylu. He didn't adapt himself to their mentality. Ani se nepřizpůsoboval lidskému myšlení. Another time, Sadducees went in front of Jesus. Jednou k Ježíšovi přišli Saduceové. Now there was always a clash between Sadducees and Pharisees. Mezi farizeji a Saduceji byl velký spor. Pharisees were believing in the resurrection of the soul. Farizeové věřili
ve vzkříšení duše. They were believing in the afterlife. Věřili v posmrtný život. Why said the Jews were not believing in the afterlife? Zatímco Saduceové nevěřili v posmrtný život. And said the Jews went in front of Jesus. Saduceové přišli před Ježíše. And he told them, and they told him, well, how can you believe in an afterlife? A oni mu řekli, jak můžeš věřit ve věčný život? Imagine that there is a man, and this man had a wife, and they didn't have children. Představ si, že je zde muž, který má ženu a neměli děti. The wife dies, and she marries the sister of that wife. Ta žena zemře a on si veme její sestru. And again they do not have children. A znovu nemají děti. And the things goes on for seven times. A takto situace pokračuje sedmkrát. Now, you see, they wanted to put him in a trap. Now, when he dies in the afterlife, which who will be his real wife once he had seven? Chtěli ho dostat do pasti, proto se ho zeptali, když po smrti, která žena mu bude náležet, když si vzal sedm. And Jesus told them, you are understanding nothing. A Ježíš jim odpověděl, ničemu vůbec nerozumíte. Because in the afterlife man will not marry. Protože na věčnosti se lidé nebudou brát. Will not have wives. Muži nebudou mít ženy. And can you imagine you who say our God is the God of Abraham, of Jacob, of Isaac, is your God a God of that people? A myslíte si, že Bůh, o kterém říkáte, že je Bohem, že je vaším Bohem, Bohem Abraháma, Izáka a Jakoba, že je Bohem mrtvých. So Jesus was telling them, you are living in a mistake, because there is an afterlife. Ježíš jim řekl, žijete v omylu, protože existuje posmrtný život. Because God is God of the living, not of the dead. Protože Bůh je Bohem živých, ne mrtvých. So Abraham is living. And Isaac is living, and Jacob is living. Abraham, Izák i Jakob žijí. So he corrected their mentality. Ježíš opravoval jejich. Who say our God is the God of Abraham, of Jacob, of Isaac? Is your God a God of that people? A myslíte si, že Bůh, o kterém říkáte, že je Bohem, že je vaším Bohem, Bohem Abraháma, Izáka a Jakoba, že je Bohem mrtvých. So Jesus was telling them, you are living in a mistake, because there is an afterlife. Ježíš jim řekl, žijete v omylu, protože existuje posmrtný život. Because God is God of the living, not of the dead. Protože Bůh je Bohem živých, ne mrtvých. So Abraham is living, and Isaac is living, and Jacob is living. Abraham, Izák i Jakob žijí. So he corrected their mentality. Ježíš opravoval jejich myšlení. So how can we think that if Jews were believing something unreal, Jesus would have left them in their mistake. Jak můžeme my potom věřit, že kdyby Židé věřili něčemu nesprávnému, že by je Ježíš neopravil? It's true. At the time of Jesus, Jews were believing in devils and angels. Je pravda, že Židé v době Ježíšově věřili na anděly a ďábly. But he didn't tell them you are living in a mistake. A Ježíš jim ale neřekl, že žijí v omylu. On the contrary, he was
also himself believing in the devil. Naopak i on sám věřil v existenci ďábla. And John in his first letter he says precisely that Jesus came to defeat the devil. I svatý Jan ve svém prvním listě napsal, Ježíš přišel proto, aby porazil ďábla. It is 1 John 3:8. Je to v listě Janům 3:8. The reason why Jesus came is to defeat the evil one. Důvod, proč Ježíš přišel, je, aby porazil a zničil ďábla. So putting in doubt the existence of the devil, you are putting in doubt the mission itself of Jesus. Pokud pochybuješ o existenci ďábla, pochybuješ o samotném Ježíšově poslání. In the second lecture we continue to speak about the other categories of how do we look at the devil. V další přednášce budeme pokračovat o dalších kategorií lidí, jak se dívají na ďábla. In the meantime, let us end with a very short experience. A teď můžeme tuto přednášku zakončit krátkou zkušeností. Trying to find the main sin that is blocking your life. Snaž se najít tvůj hlavní hřích, který ti brání v životu. We are all weak. Všichni jsme slabí. But we all have some particular weakness that is blocking more our life than other things. Ale každý z nás má nějakou konkrétní slabou oblast, která nám brání v plnějším prožívání života. See whether there is some dependency in you. Podívej se, jestli v sobě nemáš nějakou závislost. Something that is really making you lose time and energy more than you have to. Něco, co ti bere hodně času a hodně energie. Whether you are clinging to some pebble. Podívej se, jestli náhodou v ruce nedržíš nějaké kamínky. To some sin that you think that is fulfilling your life. Nějaký hřích, o kterém si myslíš, že naplňuje tvůj život. Jesus is telling you, open your hand. Ježíš ti říká, otevři svou ruku. Let it fall. A nech, aby to spadlo. Don't cling to a pebble. Nedrž tyto kameny. But cling to me. Ale přitiskni se ke mně. I am the only one who can fulfill your life. Já jsem jediný, který může naplnit tvůj život. Don't let the evil one betray you. Nedovol, aby tě ďábel oklamal. My Lord, help me to open my hand.
Můj pane, pomáhej mi otevřít svou ruku and to let my sin fall. A dovol, ať upadne můj hřích. And help me, my Lord, to be healed of my dependency. Pomáhej mi, pane, uzdravit se z mé závislosti. I want to be dependent only on you. Chci být závislý jenom na tobě. Amen. Amen. Ve jméno Otce i Syna i Ducha Svatého. Amen.